Čau, dnes tady je Tno já vás opět vítám u Pet Simulátoru 99 a je tady sobota, je tady to, na co jste zvyklí, zhruba za nějaký 3 hodiny tady budeme mít nový updateíček v Pet Simulátoru. Zmizí nám samozřejmě tenhle ten eventíček, takže kdo nemáte vykraftěný ještě petíky, tak určitě nezapomeňte si to vykraftit. Byla by škoda o to přijít, za zadarmo se samozřejmě vždycky hoděj. Ale my se jdeme podívat, co nás bude čekat a co nás nemine v tomhletom novém updatečku. První a ta nejzásadnější věc, která bude v tomhletom updatečku, budeme tady mít novou evolvovou mašinu, Pořád nevíme, jaký tam budeme moc dát pety, takže je to tak trošku jakoby risk, pokud si kupujete nějaký pety do zálohy, že tam potom naházíte a třeba na tom vytřískáte nějaký peníze, jenom vás chci upozornit, že v pet Simulatoru X, když tam přidali tuto tu mašinu, tak v životě ty převedený pety se nerovnaly ceně těch pěti petů, které se tam dali, jo? takže na to dávejte trošku pozor, ale v pet Simulatoru X tyhle ty pety, byly nejsilnější peti, které jsou ve hře. Tak uvidíme, jestli tady budeme mít jakoby po Rainbow Shining, tady budeme mít tuto tu Evolvet, jakoby očarování, který tím petům bude dávat mnohonásobně větší sílu. Takže tohle je ta nejzásadnější novinka, která nás asi čeká. Zároveň Preston potřebuje nějaký peníze, Vánoce se nám blížej, přidají nám novou knížku Double Coin Enchant. Možná si říkáte, hej, proč tam dáváte Double Coin Enchant, jako když docela máme všichni peněz dost u vajíček. Jo, všichni máme dost peněz u vajíček, takže možná pres ten trošku sníží, aby padalo tolik coinů prostě a nemohli jsme tak jednoduše otevírat. A nebo je to pro lidi, kteří chtějí otevírat rovnou zlatý vajíčko, plus který má hypercharge, který prostě vám dává větší šanci, že vám padnou lepší a lepší petíci. Takže protože když jste teďka třeba otevřeli ten celý kap, co tam byl v tom goldu, tak se to měli tak za pár otočení hnedka na Možná, kdybychom měli tuhle tu knížku, tak by nám to dávalo víc a víc a mohli bychom pořád otevíravu goldu. Plus, jak si můžete všimnout, budeme mít nový exkluzivní vajíčko. exkluzivního shopu nám přibude nový vejce, tady si to vyzvednu zadarmi, nic jiného krásnějšího tady nemám. A tohleto čet vajíčko nám zmizí. Jak jsem říkal, za mě fakt jako jedno z nejhnustějších vajíček, co tady bylo. Takže jsem fakt zjedavej, jaký Preston a jeho tým teďka vymizlejí mazlíčky a co tam budeme mít za Titanika. Zároveň klanové války jsou odloženy o jeden týden, takže klanové války nám teďka nebudou probíhat a možná si říkáte proč. Protože lidi, jo, máme tady první výročí Pet Simulátoru 99. Takže nás čekají, uvidíme, jestli to budou třeba nějaký jakoby dárky, anebo nějaký vajíčka. Samozřejmě už jsme to zažili dvakrát, protože Pet Simulátor X s námi vydrželo hodně, hodně dlouho. Když byla první oslava prvních narození, když to vyšlo, tak jsme tam měli tuto tu party kočičku, samozřejmě i v její malinkatý verzi. A ve druhém oslavě roku, kdy vydali Pet Simulator X, jsme tam měli tuhle party opičku samozřejmě s její malinkatou verzí. Takže první rok, kdy nám vyšel Pet Simulator 99, bude zítra tady, 1. prosince a před pěti lety nám vyšel Pet Simulator číslo 2. Jak jste zvyklí 100% na soutěže, tak napište Pet Simulator 2 a napište váš nick a opět budete v soutěži o huge, o nějaké exkluzivky, o prkínku nebo o stánešek. Takže Pet Simulator 2, protože na něj bychom neměli zapomenout a váš nick. Takže jsem doopravdy zvědav, co si pro nás Preston a jeho tým připravili, za nějaký dvě a půl hodiny, už se to sakra dozvíme. No a samozřejmě já jako vždycky skočím se podívat do poštovní schránky, co mi tam přistálo a půjdeme si vylosovat vítěze jakýho hugeeka. O, krásně se to tady sakra jungle, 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 Kámo ty prostě si potřeboval vynejít všechny odpadky, s kterýma tě poslali rodiče, najdokoše, snad není možný. Kámo, se vzdělám, co tam bude. A pak tady máme Vůdíčko, který taky něco poslalo. A Krištofek a Abu. Tak se jdeme podívat, co nám ten jungle poslal. O, ty krásu, kámo, set Duga. No tak to tady, to tady budeme mít hodně, ale hodně, ale hodně, ale hodně petíků do soutěže. Ty krásu. Kámo, ty docela hodně otevíráš, co? Ty exkluzivní vajíčka. Toto si děláš stranu, huge čerkočička kočička, minulý event, celkem padala taky dost, díky díky moc za tyhle ty věci, samozřejmě hnedka to využijeme a máme tady další věcičky do soutěže, díky, junglíčku, 8k GA, díky díky moc za tenhle ten obrovský, ale obrovský, ty krás odpad, rainbow, rainbow žiravka jako odpad, nechci vidět kolik máš titaniků a všeho, tyjo. díky za diamantíky. Za flíčko, za flíčko, za flíčko. Ty jo, díky, díky, díky moc. Díky moc. Oho, starý klasický dog, To si ještě pamatuje Baruška, když jsme hráli pet simulátor jedničku, tak tam byly tyhle ty klasický zvířátka. Nice. Díky, díky, díky. Doufám, že ti to chlape nebude moc chybět. A to vypadá, že tady někdo prostě otevřel snad bambilion exkluzivní vajíček. Tak doufám, že aspoň nějaký Titanic z toho ti padl. Oh, za fríčko. Butterfly, tohle to by mohli vajíčko už taky možná vyměnit, už ho tam máme docela dlouho. Mohli by udělat nový jakoby huge machine vajíčko, protože tohle už je tady s námi dlouho. Jo, kámo, díky kolik jste tady vyházel ty jo, kolik jste tady vyházel, to je takový půl miliardy, nejmín to tady vidím prostě. Uf, děkuju ještě jednou, <laughs> pokud je tohleto pro tebe odpad, tak kámo buď si skončil, ale nevím. <laughs> Dám dalšího do soutěže, ať klidně dvě místo jednoho huge. OK, OK, tak v dalším videíčku tam vylosujeme si teda rovnou dva huge, nebo bychom mohli dát, co, jak to dáme, dva huge, druhý místo jednoho huge a potom tam budeme mít ty exkluzivky, protože s nějakým prkínkem nebo co protože tady to máme fakt hodně moc, díky Krištové, první prosinec je výročí, jo, jo, jak jsem říkal, první prosinec je výročí Pet Simulátoru 99, tak i Pet Simulatoru číslo 2. A vy samozřejmě víte, co máte psát. Ty krásu, tak ještě jednou díky moc, Jukle o 8 KGA. Díky, díky moc za tohle ten mega, ale mega, mega sponsoring. No ale my si jdeme vylosovat z minulého videíčka človíčka, holku nebo kloučka. Je úplně jedno, kdo to vyhraje, držím vám samozřejmě moc pěstičky. Pojď, dáme si krásný svařáček, běžíme tam na naspátek, aby jsme to rovnou mohli posílat. No a my jdeme losovat. Tak jo lidi, je vás tady nějakých 77, což si myslím, že je hodně, ale hodně krásná pravděpodobnost, že budete vylosovaný a začneme jako vždycky od třetího místečka. Takže bronzovou medailičku si odnáší. za 3, 2, 1, teď. Titanic a másla 99. Tak, házím si tě sem. Doufám, že máš všechno dobře nastavený. Gratulace ke třetímu místečku. A letí k tobě jeden tenhle ten pejsánek, který jsme tady rovnou měli, tak ho rovnou otočíme, ať udělá i radost nikomu dalšímu. Takže máš to tam, doufám, že to máš všechno dobře nastavený. A super, a jdeme si vylosovat druhý místo. Druhý místo nám získává za tři, 2, jedna, teď Dennis D. 181 a Titanic, máš to všechno dobře napsaný. Takže Dennis hodíme si sem. Gratulace. Ke druhému místečku je to Ačko. Další sad do G k tobě letí. Tak super a samozřejmě ještě sem hodíme jednu věc. Gratulace dvě Bčko. A jeden stáneček bychom teďka mohli poslat, protože minule jsme posílali prkínko, tak který vypadá nějak zajímavě. A je tady to pop, to nějaký 1.57, to by mohlo být celkem zajímavý. Šupity presto. A jdeme si vylosovat zlatou medailičku a tím pádem první místo. No a první místo nám získává za 3, 2, 1, teď. Titanic, Škoda FK, no to děláš si s randou Škodiáku, Tady u mě myslím na Discordu a je dokonce v klanu, takže Škodiáček nám vyhrál huge. Takže Škodiáček a gratulace k prvnímu místečku a jedna teacher kočička tam letí za tebou. Tři, dva, jedna, teď doufám, že to máš všechno nastavený dobře. Papa, pa, teacher kočičko, a je to tam. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohoto videíčka, jak se zapojit do soutěže samozřejmě víte, nezapomeňte si převejt všechny tyhle ty petíky z tohleto krásného podzimního eventu, ať vás to potom nemrzí, že jste mohli jednuše získat huge. No nic, to by bylo všechno z tohleto videíčka, já budu rád pokud mě neodebíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čus bus autobus.